Život měříme příliš jednostranně. Podle jeho délky a ne podle jeho velikosti. Myslíme víc na to, jak život prodloužit, než na to, jak ho opravdu naplnit. Mnoho lidí se bojí prohry, ale nedělají si nic z toho, že sami žijí jen napůl, bez obsahu, bez lásky, bez radosti. Vždy je jednodušší jít po vyšlapané cestě. Vždy je jednodušší svalovat odpovědnost na druhé. Vždy je jednodušší tančit podle rytmu okolního světa. Jsem hrdý, že univerzita, která nese mé jméno, si nevybrala takovou cestu. Jsem hrdý, že buduje novou generaci lidí, která umí hospodařit se vzácnými zdroji, která pečuje o životní prostředí, dokáže léčit choroby, bojuje za lidská práva, rozvíjí technologické možnosti, je schopná objektivní kritiky. Generaci, která předává dál své zkušenosti, přispívá do kulturního dědictví a posouvá fyzické hranice možného. Jsem hrdý na tebe. Nepotřebuji, abys byl nejlepší, abys byl za každou cenu první. Chci, aby ses nebál opustit rytmus, který není tvůj. Chci, aby ses pustil do svého tance. A i když tě budou ostatní stahovat, házet klacky pod nohy a říkat, že na to nemáš, chci, abys tančil dál. Nevadí, že ti nikdo netleská, neplácá po ramenou. Ty to neděláš pro ně. Život je hra, dobrodružství. Život je dar. Buď ten, kdo mu udává rytmus. Takže až se na našem plese potkáme, chci vidět tvou chuť do života. Tvou vášeň. Ten večer totiž patří nám. Ten večer patří tobě.